Zdarec, tady ten velký. Dneska jsem v Praze 10 ve Vršovicích a ukážem si tady v Hradových sadech, jak se tady dá super relaxovat. Je před náma je knihovna. Piano. Tady super. Vidíte, že tady lidi venčí i psi, že na pohodu. Je tady docela čisto a uklízí si po sobě. Tady máme hroudovou lípu. Která byla zasazena v roce 1908. A to tady je fakt pěkný. A tohle video točím nejenom kvůli tomu, že jsem se včera díval na Standa Show a Standa včera říkal o tom, jak je potřeba se motivovat a říkat si, co a jak máme dělat a jak si stanovovat kapku cíle. A takže to je i pro ty, kteří se včera dívali na Standa Show, a taky pro rezultá, aby si odpočinul u tohohle videa a začal natáčet, protože říkal, že to má strašně moc. Já budu rád, když se těma videama vám ukážu místa, kde se dá odpočívat, a dneska teda začínáme parkem. No, vlastně správný název jsou Haroldovy sady na Praze 10 a můžete se procházet se mnou. Jinak tohle video, které je ve 360, můžete sledovat i přes Google Cardboard a můžete si ho dát vlastně hezky ve 360 opravdu. Takže kdo máte Google Cardboard, tak směle do toho, vyzkoušejte to, je to super. No a slyšíte, že tady je opravdu jako krásný ticho, je to odlučený a tady kousek je silnice, která není vůbec slyšet. Tady je taky dětské hřiště, je tady mlhoviště. A je to pohodlný. To pohodička prostě. Zajdeme si do toho dětského hřiště, projdeme to taky. A někdo nechal lopatičku, tyjo, kyblíček tady chybí, tyjo, ale jsou tady různý věci na písek, takže to super věc, jsou tady schovaný suchý záchody, kdybyste potřebovali na malou, na velkou, tak nemusíte do přírody, ale jsou tady suchý hajzly. Je tady Tatra, tyjo, která má korbu, tyjo, a takže je houpačky, takže pohodička,
teď to zavřem, aby se mi nedostal žádný pedál, letěl volně. A jinak, tady je strašně málo lidí, protože tohle video natáčím v 7 hodin ráno. Je to skválně. A byla fakt pohodička. A koukám, že se něco honí. Nějaký ptáci. Nevím, jestli to poznáte. Tak možná to. Co tady? Takže... Co půjdeme podívat ještě tady na tu vyhlídku. Jo, to je dneska pěkně, jo. Když by nefoukal vítr, tak je to úplně super. A se mi dneska povede ještě jedna věc, tak to je to, že budu fotit Haroldovy sady přímo do Street View. Udělám fotky, napojím je a můžete se potom podívat na Google mapy ještě. Takže uvidíme, jak to vyjde. Jestli dneska, nebo někdy jindy. A je už vidět krásný výhled Prahy. A tady je ještě takový altánek. Takže se podívejte se mnou, jak to tady hezky vypadá. Prostě před náma i Sokol a Vršovicí. Je prostě bomba. No, tady už ti auta jsou, takže... Ještě vám tady ukážu. Dole. Jsem si myslel, že to jsou sluneční hodiny, kdybyste... Tady napsáno, že to je analema. A podle mě jsou to prostě sluneční hodiny. Nevím, možná když tak mě opravte. A je to zajímavý. A tímhle tím bych se s váma dneska rozloučil. Mějte se fajn. A příště u nějakého videa zase zdarec.